Zapomněl! Ještě tady. Už. Já vás mutnu a pustím jenom tohle. Jo, jo, jo. Melichárovi umře babička. Prebírme spíše bejst. Proč býváš o tom, že mi umře babička? Padadadam. Radovane jebe ti. Co to kurva? Radovane jebe ti. Boj to. Na žízeň. Můžeš mi říct, co to kurva bylo? Ano to... Můžeš mi říct, co jsi tam kurva dělal? Jak to mám kurva vědět? Já si to nepamatuju. Ani hovno. Takže ty... Jako pivo... Pivo men se loučí. Takže jenom...